Přeji vám hezký den. Dovolte mi, abych vás přivítala v jedné z nejmalebnějších obcí Moravskoslezského kraje, obci Zátor. Obec Zátor má zhruba 1240 obyvatel a rozkládá se ve velmi malebném kraji, který je příhodný pro turistický ruch, milovníky cyklistiky a přírody. Nyní se nacházíme v samotném centru obce. Za mnou vidíte základní školu Zátor, která je nově zrekonstruovaná s novou školní jídelnou a se základní 9letou školní docházkou. Dochází zde děti z obcí Brantice, Čaková, Krasov, některé i z Krnova a z Nových Heřminov. Přesunuli jsme se o pár kroků dál a jsme v bývalém zámeckém parku. Je součástí areálu základní školy Zátor a byl zrekonstruován z evropských financí. Je to místo setkávání mládeže, je to místo různých her a je to místo, kde organizujeme obecní akce. Obec Zátor má nejen park oddychu, ale má taky toto přenádherné místo. Je to dětské hřiště určené pro všechny kategorie našich nejmenších. Hrají si zde děti od 3 let i dospělí. Pro dospělé jsou určené cvičící prvky, takzvaná venkovní tělocvična. Neodmyslitelnou součástí kulturního a společenského života v obci je i sportovní areál, v kterém se nacházíme. Na tomto sportovním hřišti probíhají tenisové i volejbalové turnaje a je součástí celého areálu školy, která je za vámi. Cílem většiny turistů a znavených cyklistů bývá pramen naší Zátorské Kyselky. Historické prameny sahají do poloviny 18. století. Má štiplavou, výraznou chuť a podporuje trávení. Nyní stojíme před kostelem Nejsvětější Trojice v Zátoru. Součástí kostela je i fara se svými pozemky, včetně 4 božitělových kaplí a ohradní zdí. Nalevo se tyčí obec Čaková se svými nádhernými lesy a před námi dům pokojného stáří s 6bytovými jednotkami nazvanými Na vyhlídce. Obojí dům pokojného stáří byl postaven před 2 lety a fasáda kostela Nejsvětější Trojice taktéž včetně presbytáře a všeho zrekonstruovaná před 2 lety. Zavedla jsem vás na jedno z nejoblíbenějších míst, řeka Opava a její splav. A tímto naše krátká prohlídka obce Zátor končí.